zlatou korunou, tedy přesněji zlatou helmou, kterou Leška dostal za tento okamžik, za tyhle ty kroužky v sezóně 2003-2004. Byla to tedy nejlepší akce z celé sezony, alespoň podle vás televizních diváků. A teď je to jasně vidět, zase ten obránce stojí přímo před brankářem. To je obrovská chyba. Tam by se měl stáhnout k jedné tyči jeden z těch bránících hráčů a ten druhý by ho měl vlastně napadnout za bránou. A je vidět, že ve chvíli, kdy ten obránce udělá přesně tady to, zůstane stát před brankářem, tak Leška si s tím umí poradit a už ví jak na to. Dejme slovo autorovi originální vítězné branky prvního utkání mezi Zlínem a Třincem. Jak jsem dělal tu protisměrnou kličku, že už myslel, že vyjedu vlastně do backendu, tak jsem to zkusil ještě se vrátit a nezasunul jsem to tam na poprvé, ale od něho se to odrazilo do brány, takže i troška štěstí. Moja práce to.